1.9. Pro mnoho lidí to nic neznamená, ale pro děti, které chodí a začínají školní docházku, a pokračují v těch krocích životem, ve výuce a učení se novému, tak pro ně je to vždycky nový velký krok. Postupně, jako když jdete po schodech, je to vstup do další fáze jejich života. Je to takový vstup do brány nového učení, zkoumání nových informací a nových výzev. A tady teď taková modlitba jemňonka za to, ať všechny cítící bytosti, ať všechny děti, které vstupují do toho školního roku, mohou být spojený se svojí podstatou. Ať si mohou uvědomovat, a my dospělí za to máme zodpovědnost, svoje právo na to být spojen s podstatou, s tím, co je za všemi učeními, za všemi slovy, to, co je zdrojem té naší přirozenosti, která dává energii pro šťastný a naplněný život. A ať každá lidská bytost má jasné vědomí tohoto práva být se sebou spojená. To je moje modlitba, to je moje přání, to je moje práce, to je moje služba. Protože ty koncepty, které nám říkají, kým musíme být, něčí přirozenost, něčí spontanitu, něčí autenticitu, to všechno, k čemu se potom v dospělém věku anebo třeba v těch okamžicích před smrtí člověk vrací, aby měl tu cestu, kterou v okamžiku smrti nastupuje, aby měl hladkou, aby měl lehkou, aby měl jasnou. Každé spirituální učení o tom mluví různým způsobem, ale všechny se shodnou stejně. Je důležitá naše přirozenost, tak ať ta školní docházka, ať to školní učení co nejvíc vede děti k jejich přirozenosti a ať my dospělí jsme účastní na tom jasném vědomí, že to podstatné, co děti se mají učit a čeho si mají všímat, je jejich přirozenost. Takže to, co učí dávná učení, je neustále přítomno ve vzduchu, v prostoru, v našem dechu. Ale když se to nepřipomíná, tak pácháme opravdu škody na lidských životech. A když si toto začneme uvědomovat, tak ten nový vědomý svět se bude moct daleko lépe projevit a manifestovat. Takže zdravím vás, Sofie Kalyani Saras. Po těch 30 letech té hluboké cesty. Co jiného? Mějte se krásně.